Uvolnění pro cestující. Linka je z důvodu výluky vedena po trase. Přestup na metro A a B. Horčičkova. Příští zastávka Jižní cesta. Jižní cesta. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Vozidlo plně obsazeno. Vyčkejte prosím na další spoj. Děkujeme za pochopení. Příští zastávka. Zastávka na Znamení. Přestup na metro A. Přestup na metro B a C.